Už nahráváš, Horačko. Tak lidičky, můžeš mluvit? Můžete mluvit. Jsme na Urbexu, můžeš mluvit, no? Na Urbexu? No mluv. No mluv, můžeš mluvit. Jaký mluv? No my jsme na Urbexu, lidi, to je les. No, to jsme v noci. Zapni baterku, prosím tě. Vidíte? Natoč, ukáž les. Vidíte? No jsme. Ty lidi, jak chcete. Víš co? Lidi, tady jsme zas. Můžete vidět, že tady byl ten zombík vzadu, prostě tam, prostě to nejde vidět, ale víme, že tam je. Tak pojď, můžeš mluvit, co se stalo? My jsme byli na chatě. Já tam je na paní, a ptala se, co tam je k jídlu. Polivku. A on říkal, jakou? Tak doneste, jakou chcete. Mluv, co tam bylo na polivku. Byla tam z krve. Ano. A z lidí, kde tam bylo mimino. Jo. Ptal jsem se, z čeho to, ona říkala, že to je z mimina. Tak my jsme utekli, zavolali jsme policajty a ona nás chytila. Nás tam přivazala. Co bylo tady? My jsme měli, jo, počkej, já půjdu tady. Tak lepší. My jsme měli nůž. Ano. A ona Měla takovou sekírku prostě. jo, sekírku. Potom ona byla nějaký zmutovaná gnale. Koši to pozor, jo? Jo, bacha. A potom, jak měla to, tak přišel její manžel. Ano. A ten nás naboural, my jsme Tam odletěli. nevidím dolů. My jsme odletěli, Vraško. Ano. Že jste ztratili kam? Nevím. To asi jo, že? Asi jo. Jo nebo ne? No prostě mluv, to je jedno, prostě, no. No, tak přišel její manžel. Ano. A my jsme vlastně, ona nás narazila autem. Jo. My jsme utíkali a oni soba dva proměnili, ta paní byla jako vlk. A no byl vlk a on byl taky vlk. On byl taky vlk, no. No a a potom on prostě na nás prostě vyběhl, že? Ano. No. A to bylo to v píči, no. No a Pak prostě, se pomohl Milanovi, nám pomohl mě. No a myslíš si po vodu. Nápit po vodu jsme chtěli jít. Do studny. Víte co? Já jsem tu vodu, řekni ta voda. Hej, On se napil, a byla to krev přitom. byla to krev. A byla moc hustá, fuj. Moc hustá. No a prostě byla to krev, pomaličku. Pomaličku, Tady budu. pomalu tempo. No a prostě my jsme ji viděli. A to fuj, on si bude točil hlad, tak my jsme speciální energii. Já jsem to vypil a bylo mi dobře, měl jsem sílu. Já tež. A srdce prostě pomalulo. A já jsem viděl tu paní, co byla pičí, ne? A my si už chtěli prostě jak zastavit. Ani po co nevidíte lidi. No lidičky, My si už chtěli zastavit. A je to její manžela prostě. No oni byli nás dva. My taky byli dva. Ale oni měli silné ty silné meče a tak. silné meče, no, prostě No. no. A ten my si objednali přes jaký čínský obchod a to byly žepy, jaké zásné meče, brnění a tak. Prostě ne, pojď kamo. No a lidi a prostě mi se ptali, ne? A ten čínský. My dali překladač, oni tam mluvili čínský. To byl to český, jo? Lidi. Já jsem se ptal, máte tam jaké klouzelné meče nebo tak něco? Dobrá. No, prostě my si šli, ne? Šli a žepy říkal jeden pán, že to je zombík. Aha. A žepy, on bude dole a bude se náma utíkat, no. My říkali, ty vole, tak to nechcem, ale. Slyšel jsem to, Braško. Ty vole, co to bylo? Ty vole, Ara, jdeme. Dělej. Pičo. Co je, kamo? Co je, dobře, pohodě? Prdel. Pohodě? Pohodě? Jaký zombie. To je on? Jo, to on. Ne, to on. To je on, naší! To on naší. Jo, on utíká, ty vole! Utíká! Svít na něj! Svít tam! Pičo! On to utíká. Dělej! Fuj, zmatý kokot, fuj! Oba zuby jak pičo! Svít tam, pičo, jde! Tu jaká ulička, nemáme jít? Rovně, fuj, nebo jde? Rovně, pojď rovně. No ukaž ty sráči, ukaž se! Dělej! Ty pičo! Pozor! Sráči! Sráči.
Už vidím. Dělej světlo, už vím. Světlo, dělej. Dělej. Pojďme. Dělej. Vidíš světlo. Pojď. Kamo. Co? No ukáž se, ne? Ona nedožene, pojď. Bude, jdeme, pojď, jdeme, dělej. Fuj, očka. Šašula, jdeme. Šašula! Fuj, uchyla, dělej. Šašula! Fuj, taky buzánčeviny. Šašula! To je to matky sladký. To je to píče. Ještě je tady. Šašula se kouže. Pičo, prodávání drog. Moralitíko. Se bojí žena, zombík. Tak lidi, Ty to lidi, už není kůň, už to nic tam. pokud chceme jít mrtko. Pokud chcete s náma do Itálie, tak mějte hlavně pas. Občanku nebo? Občanku a tak, něco na obranu. Platí to bohužel jenom měsíc. Myslíš, na kolik platíme vlastně 200 liber, řeknu. Měsíčně, 200 liber. 200 liber. A tu si sami počítejte, my se počítám boli ruce, víte? Přesně, ano. No můžeš mluvit? No a ještě pozor, vemte si teplé rukavice, Ano. čepici, teplou bundu, Mějte čepice. boty, ty to nejteplejí. Ukaž baťušek, máme taky. Takový batuže, To je náš meč, bude za fuku, ale Meč jináč náš bude. Jednou ukaž baťoch. za chvilku bude náš merch, budeme vytvořovat. Milan, Andy, my zimena vůbec takové napsané, a budou tam také slyšet tak, víte? Budou tam naše takové, jak by Fotky, prostě zašitka, tak. fotky. No a potom po čase bude mít aj svůj youtuberský ten plagát. Ano. Aj zlatý ten, víš, zlatý ten. Máš po YouTube ten zlatý. To je jak by... Glipl prostě, já Glipl, no, něco takového, no. No a lidi, a jednou uděláme svůj merch, že prostě uděláme svůj Urbexi, Milan, Mizime, Andy a tak. Milan, Andy, myslíme na poděl. Urbexi, Prvně na Urbexi a potom i na Instagramu máme Milan a Andy, myslíme na poděl. a spali. Jsme silní. No a ještě máme lidi, ještě nevidíte, co máme. Máme jednou kamaráda myslivce, on jsme myslivec Koko. A on byl na Slovensku. Tak my za ním chodíme, Ano. za rok. Teďka půjdeme za ním. Nám dává nějakých 50 000 vždycky za pomoc. A my pomáháme pomáhat tím jelenám, divokým zvířám, prostě. A když se někdo pere, tak my ho uspíme a dáme ho někam pryč. Přesně. Víte lidi? No a prostě my jdeme, ne? Tak no, pan Zomík už tu není ještě, že My tak. jdeme. No a Andy říkal, že prostě lidi, dejte kolik dáme léku, Andy, na to lidi. Víte co? Záleží na vás. A víte co? Uděláme takhle. Pokud dáte 250 lajků, Ano. tak natočíme něco pro vás dobrého. Já mám napad. A jo, a počkej, pokud dají Ano. 4000, Ano. tak je pozveme do nejlepšího, do Kolumbie. Ano, to kombuluje. Do Kolumbie na nejlepší urbex. A hotel, půjdeme. A koupíme vám klidně lístky do letadla. Ano, a víte, takové letadlo? Ale relax, po jednou podmínkou. Ano. Po jednou podmínkou. vám Žádné koupí- drogy. Žádné drogy a ještě po jednou podmínkou, že vám koupíme lístky skoro za 1 milion. Ano. A to bude, že si koupíte náš merch, který za chvilku vyjde. Musíme na to v noci propracovat Ano. nějak. Všecko to zpracovat fajně. Jo, ano, a lidi, a chtěl vám chceme říct, že šťastně a nového roku. Zase nový rok a tak. Vám přejem. A zítra bude nový. Ty vole! Co je? Co je? Kdo tam je, sakra? Kdo tam byl? Kamo? Kdo tam byl? Tam byl nějaký zombík. Ne, už ho pryč, dobře. Jo. No a lidi, a chceme jít do té Kolumbie sama. A pod podmínkou. Bude tam teplo, že ano? A to jsem byl já, pojď. Tak mám hlavu. Jdeme. Pojď lidi, pozor. Ty vole, viděl jsi to? Viděl jsi zvuk? Jo. Už dobře. No lidi, my se jako viděli. Sorry. Není to stopunka? Není. Někde někdo byl v lese a dělal tady na nás. Tak, Ano. fuj. No lidi, tak ano. My jsme se uklidnit a to je fakt hrůza v tom lese. No tak
Bude to je Kolumbia, ne? Jo, to bylo zase, to je jedno. Jak to tam stál? Mluv. No, Kde jsme to skončili? Kolumbia. Kolumbia, no. Říkám. Dobře, zdravče, vítejte. To byli Poláci? To byli lidi, jaké blázni. Ano, jaké blázni, ale milí. No, takže říkám, půjdeme po ruku do té Kolumbii a v Kolumbii to ještě lepší. A prostě myslíš si My Kolumbii? jsme tam leta, že ty letenky a tak. Ano, a myslíš Kolumbii, že tam byla jedna, prostě psychina, můžu tomu říct. Psychina, ano. Prostě pakář nám řeknu tak. Ano. A my se dělali na IT, na fotky, že tam byli blázni lidi a zabíjeli. A pozor, strašitelný. Ano, a zabíjeli také lidi prostě. Aha. A zabili jednu sestřičku, že ho prostě, on tam mají křeslo elektrické. Ano. A když on je blázen moc, nebo zabijou, Tak mu to prostě připoutají a pustíme tam a on se nenechal, to. on se nenechal. Nenechal, no. On se nás tu vypojil prostě z hlavy. A on tam pozadí tu, jak jsme ne? Jak? Tam jak jsme tam ta paní. Co tam dala? Sestra. Sestra, ale jmenovala se ji tak. Ona se jmenovala Marie. Krampusová. Ano, tak myslím, jo? Je to? Přesně. A většinou Bože to. večer si proměňoval na krampusáka. Jo. Ej, hele, asi za náma je zase zombie. No, nechno tak, prostě nevím. To tak mě to No nezajímá. a prostě, že myslím, že byl fake a ta sestřička nebyla kampusák, to byl fake. Když zjistili na YouTube, že to byl fake. Že to bylo ano, no. A i ve zprávách byla. Až ona zabíjela, ale naopak, tam ty psychopati zabili jí a ostatní kolegy, víte? Mhm. No a my říkali, tak no, zkusíme to. No a to už je moc let, to už je tak, kolik to je tak let zpátky? To bude asi zpátky let asi 4 nebo 5. 4, 5, ne? Ne? No 4 nebo 3, tak nějak asi zpátky. Ne, myslím 6 tam bylo, ne? 6 let? myslím. Jo, 6 let. No, asi, 6? nevím teď přesně. No a lidi prostě mi se šli, ne? Domů. A ptali se nás také panové. Chcete jít sama na výlet? Říkám, proč? To bylo potom po Rozdrova. A my tady, jaký výlet? Jaký výlet jsme ptali? Řekli to do, jaké psychy, jak jsme říkali. Do psychiatrie. Ano, a říkám, a my nejsme psychopati. Všichni jo. to u nás. No a prostě pojďte tam. Tam nejdem prostě. A my jsme šli a ona autem sledovali, jak? No a prostě sledovali a my jsme šli domů. Ano, šli jsme domů. No a prostě oni nás sledovali furt. To nás sledovali, bylo to nějaký divný. Tak jsme dali policajti, ano. Zase nám pomohli. Byli hodní, co se říká. Tady, ospěli panové, já jsem jmenujete. Co se jmenujete, já jsem jmenujete Andy. No a prostě, Oh shit. byl Andy? Jo. No a prostě se ptali, že s tomu známe tam, ne? Že se volali. No prostě nás naháděli, jaké psychopati nás naháděli. Já, ale se sekerama. S motorovýma pilama, chápeš, ne? No a prostě měli také masky na sobě. No. A co se nebalo, prostě masky byly fake, no. Oho. Ale já jsem fake, já jsem to na místě čalonkou. Myslíš, že to bylo fake? A on měl hlas. Aha. Čal jsem si to a byla taková plastová trošku. Taková plastovka, no. Říkám, sunej tu masku a půjde s náma. Dobře, když on sunul tu masku, tak jsem na masku a byli to normální lidi. Byli to normální lidi, ne? Říkám, nejdem s váma, proč? A vy jste psychopati zase. Vy to víme. No. Dobře, okej, no. Jo, a chceme ještě takovou věcem, no. Jo, a vende si, bude tam, myslím, teplo a zima, bude tam pršet. Hele, řekl si to tak. V Kolumbii je skoro furt teplo. No a jako někdy prší, někdy počasem. Jo, a bychom vás pozvali do Havířova. Máš opuštěné v Havířově Merkur, Ano, podnesí. jo, tam, ano. Tam je opuštěná hruška. Ano. Je opuštěný hotel 10. patrový s výtahem. Jo, no a A chceme... tam bychom šli. Ano, a Mám tam i video na Počkej, YouTube. a ještě dneska do řeči. Jo, běž, ještě tak Kolumbia. Vemte si pláštěnku radši. A bude silná SMská bouřka. To Teple věc. Děšník, ano, a třeba i teplé věci, třeba umykinu teplou, teplaky, nebo tak něco. A vám je teplo na kuličky. Ano, a i holky, máme teplo na tamto, to je jedno. No a prostě, No. a třeba, když bude teplo, tak vemte si káťasky, posledujte si Přesně. do cílu. Když půjdem na Uber si, tak pozor, vám říkám, vemte si, budou tam, ty sklad tam budou, bude tam sklad tam budou tam aj nějaké, tam budou aj hady, víte, tam ty, tak vemte si něco prostě, tepláky, vemte si, jak je dobré, přišel z toho, to je jedno prostě,
Máš jaké tepláky, neřeš to nazvané, když nebo něco. No. Vede si tepláky, takové vojenské. Aha. Když vás něco se kousnou, tak to nekousnou. A bacha v Kolumbii je hodně hadů. Jo, a prostě a Opuštění to jsou také vojenské tepláky a oni stojí tak 2,5 a lepší cena 2,5. A prostě a pod tím je také železné. Ano. No a že vás chce kousnout, tak to nepůjde, a prostě to Musí mu to zlomit zuby. zuby prostě. I A já si kousnout. Prostě a ten třeba, a mějte si kousnout, s vás kousnout, třeba to nejde, tak to nepůjde prostě. A jo, a to si kupte ještě tomu ten oblek a potom je taky také brnění. Ano? To si taky Také brnění, no, prostě. No a ještě, a my máme, budeme mít na Majuči budeme mít tričko. Milan, Andy, my jdeme na Ubexi. Ano. Baťohy, boty, a oba. A i na některým tričku to bude, že Andy Milan my jsme na podílek. Ano, no a budeme mít aj na iPhone, na jaký... Vše, na Ačkoliv. iPhony, na Ano. Androidy. A to je prostě Budeme na tablety. na tablety. A naše fotky budete mít naše. A tak. Víte lidi, a naše fotky budete mít a tak prostě. Fotečky. Kolik to lidi? Fotečky dáme zadarmo k tomu zbalení, Jo, jo, nebo? jdeme na Jo, to zadarmo. A Fotky neřeším na A to, že? dáme tam aj diškoláka. Jaké peníze? Jo, dáme diškoláka. Kolik tam máme? Tak dáme tak stolečko. No. Jo, něco si můžete si něco malinkatého koupit. Třeba za stolečku za stolečku máme meč a za stolečku budeme prodávat, co to bylo? Ty prstenky, ty svítice, jak v noci. Jo, v noci. A, ano, proti duchu. To je. Jo, proti dochu a Jo, ještě, jo. a ještě kdybyste se náhodou ztratili, nebo byste nás potřebovali, Tak výsledku. tak na tom prstínku tam je mikrofon a když to ten mikrofon potlačíte, Ano. nás to přepojí přes počítač a my do toho budeme mluvit a i podle policie najdeme a pomůžeme Jo, vám. a nám pomůže, aby tam přijdeme hned. A ani ne minuta, už tam budem. Kurvý plaka. Kdo to řval? Ne, to bude někdo jiný. No, a prostě my jdeme. Kolumbie. Se těšte lidi, užijeme to spolu a půjdeme ještě do hotelu. 5věžičkový nebo 5-6. A můžete jít s náma. Ano, a my to zaplatíme. A víte, to bude stát lidi 1 000 000. Bráško, ten Jo. hotel je nejlepší. Nejlepší A na se tebe světě. starají jako mimino. Ano. Haha, máte tam postele, všechno. My za to rádi v Oši, Africe. už máme autičko, Jsme u autíčka. už musíme končit lidi, tak děkujeme za Děkujeme video. za zhlédnutí. Tady pojď, nebalej, děkujeme za hlavničko, dejte ty 400 000 lajků Přesně. a nasle.